Nevěsta slečna Romana Skripčenková, ženich pan Karel Švárc. Snoubenci prohlásili, že budou užívat společné příjmení Švárcová. Dále snoubenci prohlásili, že jim nejsou známy okolnosti vylučující uzavření manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav a že zvážili úpravu budoucích majetkových vztahů, uspořádání budoucího bydlení a hmotné zajištění rodiny po uzavření manželství. Děkuji. Vážení přítomní, jako starostka městské části Praha Kunratice mám tu čest přivítat vás všechny na Kunratické radnici. Zejména vítám slečnu Romanu Skripčenkovou a pana Karla Švarce, kteří sem dnes přicházejí v roli snoubenců, a dále vítám hlavně jejich svědky a rodiče, pro které je také dnešní den obzvlášť významný. Sňatek je jeden z nejvýznamnějších kroků v lidském životě. A když se pro něj dva lidé svobodně rozhodnou, jsou jistě přesvědčeni o tom, že jim vzájemná láska, úcta a pochopení vydrží po celý život. My starší a zkušenější víme, že proto, aby tyto city vydržely, je třeba také něco udělat. Je třeba mnoho tolerance a dobré vůle překonávat případné obtíže, které sebou život většinou také přináší. Vážení snoubenci, dovolte mi proto prosím, abych vám připomněla, že sňatkem přijímáte na sebe nejen právo sdílet společně všechny radosti, ale že máte i povinnost si za každých okolností pomáhat a být si navzájem oporou. Někdy není vítězstvím, když člověk prosadí svůj názor na úkor druhého, ale naopak je cennější, když je schopen přijmout určitý kompromis. Časem sami poznáte, že všechny radosti jsou větší, když je prožíváte ve dvou, a že naopak všechny starosti jsou menší, když na ně nejste sami. Upřímně vám přeji, aby vám vaše láska vydržela a abyste měli vždycky dost pevné vůle společně všechny problémy řešit ke spokojenosti vás obou. Vážená slečno nevěsto, vážený pane ženichu, věřím, že jste dobře uvážili své rozhodnutí o společném životě a můžete proto s klidným svědomím učinit souhlasné prohlášení, které od vás zákon k uzavření manželství požaduje. Táži se vás, pane Karle Švarci, zda vstupujete do manželství se slečnou Romanou Skripčenkovou dobrovolně. Ano. Dobrovolně, děkuji. Aha, teď se táži vás, slečna Romano Skripčenková, zda vstupujete do manželství s panem Karlem Švarcem dobrovolně. Ano. Děkuji. Tímto projevem své svobodné vůle jste splnili veškeré požadavky, které má náš právní řád na to, aby bylo vaše manželství právoplatně uzavřené. Nyní máte možnost vyměnit si jako památku na dnešní den vaše snovní prstínky a dát si první manželské podmínky. Prosím, abyste to ústní prohlášení dali ještě písemně a to tež potom prosíme také vaše svědky.